vážení přátelé, kamarádi, známí i neznámí. Chtěl bych vás pozvat na pár ukázek, které jsem natočil v 80. letech, na tuhle kameru. Kvalitou to nebude žádné HD, ale něco tam snad poznáte. Točilo se na Super 8. Kazeta byla na 3 minuty, takže jste museli každý záběr zvážit, ne jak dnes. Když se to dalo vyvolat, tak to trvalo měsíc a pak se to zestříhalo. Natáčel jsem v různých místech různé akce. A zkusme se podívat na dneď, na tu první, která se konala 27. listopadu 89. roku v Kroměříži na náměstí. Možná se tam někteří byli, možná si to pamatujete, takže zkuste se ponořit do této doby. Ahoj. Ačkoliv dozvonilo poslední zvonění, před v duši temno zbylo a v srdci vězení, povinných ani slechu a jiným ku prospěchu jsou naši ranění, jsou naši ranění. Povinných ani slechu a jiným ku prospěchu jsou naši ranění, jsou naši ranění. Je jaro, ledy plovou s narkózou do žíly a s maskou sametovou jde ústup zdvořilý a na mohyle něhy mráz uhrabává sněhy, jež zimu přežili, jež zimu přežili. A na mohyle něhy mráz uhrabává sněhy, jež zimu přežili, jež zimu přežili. Jak se perou, jen pohleďte na ně, jak úplatky berou a svrbí je dlaně, tak pohleďte na ně, jak zatančí tance, když na místo daně jim dají kus švance. Být klid, rouhat se víře, pak sedět v díře, nějaký rok. Klid pít, co hrdlo ráčí, vždyť osud stáčí už poslední lok. Tak pohleď, jak s vervou tu do sebe mlátí, než hrdlo si servou a život si zkrátí, tak s křikem se boulují z tupostní mesku a páni se radují, utáhnou přesku. Být klid, rouhat se víře, pak sedět v díře, nějaký rok. Klid pít, co hrdlo ráčí, vždyť osud stáčí už poslední lok. Hospodě pijí, tak pozor dej na ně, jak na klubko zmíjí, když zabíjí laně, tak pozor dej na ně v té podivné době, kdy při této hraně jde o krk i tobě.